Hokejový Trutnov a tým dospělých má za sebou první zápas, dal 12 gólů v Třebechovicích. Jestli to ukázalo skutečnou úroveň soutěže, jaké ambice má tým a jestli se dokáže vrátit do druhé ligy, na to se zeptám prezidenta klubu Jaroslava Řeháka. Ahoj, Jardo. Dobrý den, ahoj. Tak Jardo, co se to odehrál v Třebechovicích? 12-2 Střelnice? Samozřejmě, že k tomu zápasu jsme odjížděli, že jsme měli obrovský respekt, protože nově poskládaný tým i z kluků z druhé ligy, který působili v druholigovém klubu HC Trutnov, ale ten respekt byl cítit i z hráčů, protože sami nevěděli, co budou jako mít mužstvo Třebechovic. Ale po první třetině jsme vlastně vedli 4-0, kde se nám podařilo dát krásné branky a já si myslím, že tam z těch kluků spadla jakoby taková ta herní nervozita z prvního utkání a ten zápas se pak odvíjel tak, jak se odvíjel a zaslouženě jsme vyhráli. Ukázalo se, nebo takhle, byly Třebechovice tím typickým týmem krajské ligy nebo přijdou silnější soupeři? Já si myslím, že Třebechovice budou pomaličku s tou výkonností stoupat, protože oni vždycky mají ten začátek takovej pomalejší, protože trénujou, jakoby, mají tam let třeba až od září, my máme let už od půlky srpna, takže ten nějaký náskok tam asi by měl být, ale myslím si, že Třebechovice budou stoupat třeba za měsíc a půl, si myslím, že to bude už daleko vyrovnanější utkání než teď. Tak kteří soupeři budou teda největšími rivaly pro Trutnov v letošní sezóně? Samozřejmě asi ten Náchod, který máme jakoby trošičku s ním takovýto pasivní skóre, kdy se nám na ně nedaří ani jak v přátelských utkáních, tak v mistrákách, ale to bylo z pozici B mužstva ještě. Takže si myslím Náchod, teď hodně posílilo Nové Město a samozřejmě nemůžu zapomenout na stadion Nový Bydžov, který už předešlý sezóny vlastně vévodil krajský lize Královéhradeckého kraje. Takže to jsou, dejme tomu, 3-4 největší soupeři v té naší hradecké části? Samozřejmě nechci zapomenout na Jaroměř, nechci zapomenout na Opočno, který vlastně to jsou stálice Královéhradeckého kraje. Takže na ty nechci zapomenout a nechci je samozřejmě jakoby někde strkat do nějaký pozice outsiderů, to určitě ne, protože tam vlastně v té skupině může porazit každýho. My jsme tady zmiňovali ty největší rivaly z Hradeckého kraje, ale vlastně letos se krajská liga spojila s Pardubickým, to znamená těch soupeřů tam máte daleko víc. Samozřejmě, že se to řešilo už asi 3 roky zpětně. Samozřejmě tam docházelo k různým problémům ve středu, aby jsme nejezdili do Moravské Třebové nebo do Litomyšle. To je vlastně skoro jako druhá liga, počtu podle vzdáleností. A takže tam se to vlastně teďka spojilo, ale spojilo se to vlastně až od prosince, od konce listopadu, protože my královéhradeckou skupinu hrajeme teďka dvoukolově do tuším 25. listopadu. Čili každý s každým dvakrát, doma venku a od začátku, budu brát od začátku prosince, kdy se to spojí s pardubickou skupinou, kde prvních 5 z pardubické skupiny a prvních 5 z královéhradecké skupiny vytvoří skupinu o 10. Ale teďka tam došlo k maličký změně, nevím, nějak přesně skuteč to nechce hrát, tak vůbec nevím, ale už jsem koukal, asi si myslím, že jich tam je 7 jenom taky, tak nevím, co, jak to k tomu, jak to udělají, ale bylo to, že bude 10 týmů a druhá skupina bude tvořit ten zbytek, jakoby, co se nedostanou do ty první 5, ty budou taky dvě, takže budou 2 skupiny od prosince, tam se bude hrát taky dvoukolově, ale bude se hrát ve středu mezi Královéhradeckým krajem a Pardubickým krajem zvlášť. A nedělní utkání budou spojený s Pardubickou, že jo. Třeba Trutnov pojede do Hlinska a Náchod bude mít doma Českou Třebovou. Jasně, a pak se udělá tabulka a bude, podle pořadí playoff prvních 8 nebo kolik? Tam podle na tom aktivu, co jsme byli, tak tam se udělalo, že tam budou hrát všechny playoff, první 14. nebo jak to tam vychází, aby to bylo sudý, jak to je sudý, musí být sudý. Sudý, no. Takže myslím si, že to vycházelo, že... Čili do playoff jdou nakonec všichni ve finále. Všichni, akorát prostě tam bude jedno, někdo bude plonkovej, že když to bude lichý. Jo, jasně.
To znamená, že cílem bude se dostat co nejvejš před tím playoff, aby byla výhoda domácího prostředí určitě, my chceme určitě hlavně být do toho pátého místa, aby jsme hráli tu skupinu vejš, protože tam budou ty kvalitní soupeři, jako třeba Česká Třebová, kterou jsme měli na turnaji v Chocni, kde jsme 12. září hráli na turnaji v Chocni, takže jsme tam s nima směřili úsilí, pak jsme hráli s místníma z HC Choceň, takže tam nám to otevřelo taky oči a jako myslím si, že pardubická skupina je dneska o, nebudu říkat o třídu lepší, ale o ten stupínek je tam trošičku daleko víc lepších hráčů. A vůbec v Český Třebový, kde vlastně tam mají skoro, neříkám prvoligové, ale blíží se to k tomu prvoligovému manšaftu. Moravská Třebová, tam to je velká neznámá, Solomouce ze Šumperka, strašně blízko to tam mají. Litomyšl, Chrudim, Hlinsko, to je všecko zase okolí Pardubic, takže jako tam jako... Čili o kvalitní soupeře nebude nouze nakonec. Fanoušci nechtějí slyšet krajskou soutěž, prostě ta druhá liga je druhá liga, ale myslím si, že se na to zapomíná, na ten kraj, teďka. Já to nebudu brát jako z toho, že teď ho hrajem. Já už jsem to vnímal před dvouma, třema lety, že prostě ta pardubická skupina je o ten krůček úplně někde jinde, no. Pamatujeme oba časy, ty jsi ještě byl jako hráč, já tenkrát jako začínající sportovní novinář, kdy se v krajském přeboru hrály zápasy, kdy trenéři z jiných měst jezdili a říkali, to by nemělo problém se vyrovnat na druhé lize. Já když na tohle to zazpomínám, tak tyhle ty kuci, který tady dneska hrajou, tak když jim to řeknete, tak oni vám odkejvou, že jo, ale neuvěřej tomu. Myslej si o tom svoje, protože my jsme vlastně tenkrát s tou pardubickou skupinou hráli a tam vlastně postupovali jenom první čtyři z každé skupiny. Jak z pardubický, tak z královéhradecký, ale to prostě bylo... Tenkrát ten královéhradecký kraj zase byl obrácený, ten zase byl lepší tady. V té pardubické skupině to bylo trošku zase jakoby takový chvíli jo, chvíli ne. Ale pak to získalo na atraktivitě. V Trutnově, když hrál Vrchlabí, hrál tady Dvůr, tak tady chodilo 2500 diváků. Jsme hráli tady s Vrchlabím, to si vzpomínám, když jsme porazili 5-3, bylo tady 2450 diváků a to bylo v neděli a my jsme ve středu hráli se Dvorem a vyhráli jsme tady 3-1 a tady bylo 2100. To jsou návštěvy, ani ne, to by mohli závidět celý prvoligový týmy, taky to tenkrát tak bylo. A je škoda, že prostě ty fanoušci si nenajdou tu cestu na ten zimní stadion, neříkám jenom v Trutnově, prostě všude je to prostě. Je to asi i tou dobou, no, že prostě ty lidi dlouho pracují a já se vrátím k ty pardubické skupině, tam myslím si, že budou dobrý zápasy, dobrý a kvalitní a proto se chceme dostat do ty pětky, aby jsme tam ty zápasy měli kvalitní, aby ty kuci cítili, že prostě tam jakoby nemůžou vypustit žádný souboj, nemůžou vypustit žádný střídání, žádný utkání, tak to prostě je. A pokud se chcete postavit do playoff z nejlepšího místa, tak nemůžeme prostě jakoby to nechat jen tak a nechat ať to plavat, to nějako dopadne. Jak těžký bylo ten mančel připravit na to, že se bude hrát o soutěž níž? Nebyly tam nějaké náznaky podcenění? Já si myslím, že podcenění asi k tomu si myslím, že ani je zbytečný se jakoby bavit, protože ty kluci sami chtěli, že tady je vlastně 90, 92, 95% trutnovských odchovanců a teď ty kluci můžou ukázat, že chtějí hrát za Trutnov, že na to mají hrát za Trutnov a chtějí hrát vlastně co nejlepší hokej a popracovat ten nejlepší výsledek. A nejlepší výsledek je jaký? Vy jste si dali cíl nějaký konkrétní pro sezonu? Samozřejmě, že jsme si cíl dali, že chceme hrát nejvyšší příčky tady v tom královéhradeckém kraji. Teď je to spojené s tou pardubickou skupinou, tak tam uvidíme, jak to se to všecko bude vyvíjet. Hmm. Ale určitě bychom chtěli co nejvyšší příčky a pokusit se třeba i zkusit tu kvalifikaci, ale já si myslím, že o tom je zbytečný teď bavit, že to je strašně daleko ještě. Vlastně, takže takový tajný cíl. Takový tajný cíl, trumfy pro fanoušky, prostě jít za tím vysněnej ten cíl je prostě jakoby být první, no. Asi takhle. Jasně, být první znamená zkusit kvalifikaci o druhou ligu a případně tu druhou ligu vybojovat. Samozřejmě to je určitě, ale ta cesta bude těžká, složitá, jo, a myslím si, že to bude hlavně dlouhá sezóna.
Já se ptám na to proto, jestli někdy se stane, že týmy vyhrajou krajské přebory nebo krajské ligy v těch krajích a pak třeba do těch kvalifikací o druhou ligu nejdou, že nemají zájem. Tak naším nebo trutnostním zájmem, když tak je, tu kvalifikaci hrát. My určitě jako kluby jsme se museli vyjádřit na aktivu Královéhradeckého kraje, kdo bude chtít hrát kvalifikaci o druhou ligu, tak my jsme jako Trutnov řekli, že pokud by ta kvalifikace pro Trutnov měla být, takže bychom ji chtěli zkusit. A dostat se do druhé ligy? To je otázka. Otázka je teď vlastně, mohli bychom si zopakovat, proč vlastně Trutnov letos v té druhé lize není. Lidi možná zaregistrovali, že vlastně z klubu odešli vlastně dlouholetý funkcionáři, když to řekneme takhle, Zdeněk a Ondra Poulovi, kteří to nějakým způsobem vlastně táhli a po jejich odchodu náhle došlo ke změně a Trutnov teda se přihlásil do krajské ligy. Můžeš k tomu podat nějaké vysvětlení, proč se tohle muselo stát? Samozřejmě, my jsme před 13 lety se Zdenkem, s panem Poulem vlastně tady tu druhou ligu přebírali od stadionu Vrchlaby, že ty byli úplně jakoby první, kteří založili ten druholigový tým, kde my jsme vlastně před 13 lety vlastně to odkoupili za nějaké finanční podmínky, tu druhou ligu, a vlastně po dobu pana Poula i jiných členů toho zapsaného spolku jsme vlastně pokračovali 12 let v druhé lize, a já si myslím, že jakoby házet nějakou negativní, nebo jak bych to řekl, špatnou stránku na ty lidi, kteří vlastně teďka už tady vlastně ta druhá liga není, si myslím, že je zbytečný házet, protože ty lidi tady pro ten Trutnov udělali hodně. A to, že se prostě ta druhá liga nějakým způsobem tady nehraje a že se to vlastně prodalo do těch Letňan, to není vůbec kvůli jako, že by to tady někdo nechtěl hrát, ale je to prostě z finančních důvodů. Ty finanční důvody prostě už poslední roky byly, neříkám zoufalý, ale ten covid tomu ještě všechno nahrál. Takže si myslím, že samozřejmě já, když budu mít z pozice svý, tak já samozřejmě druhou ligu bych tady chtěl, ale prostě když na to nemám z pozice prezidenta peníze, tak nemůžu zadlužit hokejový klub HC Trutnov, zapsaný spolek, kde jsme zodpovědní a zpovídáme se členský základně. A já přeci nebudu po sezóně říkat, že jsme hokejový klub dali do dluhu někde, nebudu říkat jakou částkou, ale prostě druholigový klub, prostě pokud na to nemáte 3,5 až 4 miliony, tak to prostě nemůžete hrát. Čili zjednodušeně řečeno, vlastně s odchodem Poulů došlo vlastně k tomu, že odešli i sponzoři a tím pádem vlastně nebylo dost peněz na druholigový hokej, je to tak? Předpokládám, že řada partnerů, který předtím ten klub měl, tak vlastně byly navázány nějakým způsobem. Ty osobní vazby jsou v českém hokeji běžný, že častokrát se stane, že osoba prezidenta klubu nebo majitele klubu váže k sobě další sponzory a po odchodu třeba odejdou ti sponzoři a tak dále. Samozřejmě, že hodně partnerů měl Zdenek, pan Poul, když budu mluvit. Samozřejmě to byla jeho práce, ale samozřejmě byli tady trutnovský partneři, kteří podporovali trutnovský hokej. A samozřejmě, že ty peníze nebyly a pan Paul vlastně zůstal jakoby hokejový partner pro HC Trutnov. Abych to vůbec vysvětlil, pan Zdeněk Paul zůstal u hokejového klubu pouze jako partner pro finanční stránku, takže on nepracuje už jakoby v zapsaném spolku jako třeba člen správní rady nebo jakoby nějaký funkcionář, on je jenom prostě členem jakoby finanční pomoci, tok peněz prostě nějaký máme od něj a já jsem za to jenom rád, protože i za přispění takových peněz, co on pro trutnovský hokej dál a dá, si myslím, že je to hodně dobrý a jako, jak říkám, jestli někdo chce na něj házet špínu, tak ať háze, ale já si myslím, že to není zrovna to na správném místě. Tak známe fanoušky, nejenom hokejoví, jsou známí z jiných sportů, že přestupy odchodu, ať jsou to trenéři, hráči, funkcionáři, se nesou velice nelíbě mezi nima a samozřejmě bývají občas u toho i negativní reakce. Ty sám jsi to asi taky poznal na vlastní kůži, co to znamená, když fanoušek rozezlený, možná někdy i posilněný pivem nebo něčím takovým, projde okolo tvýho domu. Je to tak? Tak je to tak samozřejmě. Není to nic příjemného. Není to nic příjemného a jestli tyhle lidi to takhle chtějí brát, tak ať to berou, je to jejich osobní volba,
ale já si myslím, že v tuhle tu chvíli to nemělo žádnou spojitost s hokejovým klubem. Moje vlastně nějaký osobní, jestli se bavím o podnikání nebo o svým, kde žiju, v jakém baráku. Hmm. Takže prostě tam si myslím, že já jsem se tomu zasmál pak, ale není to nic příjemného. Ty jsi naznačil, že druhá liga je, dejme tomu, 3,5 až 4 miliony korun. Kolik peněz je potřeba teda na krajskou ligu? Na krajskou ligu, když my to třeba teďka tady máme, jakoby, že máme hodně trutnovských. Takže vlastně tam jakoby ty finance třeba nemáme jakoby na to cestovny, že nám míň hráčů dojíždí. U ty druhé ligy je to složitější, že prostě každý nemá výkonnost na to, aby hrát druhou ligu, tak proto se ty hráči musí sehnat z jiných klubů, z jiných měst a potom ta finanční stránka, jak na dopravu, tak na nějaký ty odměny hráčů, prostě je vyšší. Jasně, tak kolik odhadujete, že vás bude stát sezóna v krajské lize? Já bych to aspoň asi řádově, aby měli fanoušci představu, o kolik se liší vlastně finančně hrát druhou ligu a hrát krajskou ligu. Já si myslím, že se to k 1,5 milionu bude pomaličku blížit. No. Jako je to, nechci říkat až takhle, ale je to však samozřejmě podle nákupu určitých výstrojí a všeho, to je jedno k druhému, ale jak říkám, máme tady 90% kluků, který nemusí dojíždět, který prostě sem přijdou po vlastní ose. Ale myslím si, že ten 1,2 milionu, 1,3 milionu, 1,4 milionu, že se to k 1,5 milionu prostě bude blížit. Tak asi fanoušci by měli jako vědět, já předpokládám, že to teda vědí, že hokej stojí peníze, jedno jestli hrajete extraligu nebo krajskou ligu. Teďka s Paulem navázal na extraligu, já si myslím, že hokej je furt stejný, akorát je rozdělený výkonnostně a finančně. Protože extraliga stojí určitý část peněz a krajská liga zase tam máte výkonnostně jiný hráče, tak proto to je jakoby rozdílný. Jasně, ale jinak to je stejný. Čili jinými slovy by to ty posluchači nebo čtenáři pochopili, vlastně náklady na let jsou stejný, náklady na autobus, na výstroje, na výzbroje, na všechno, na pořádání zápasu, ale liší se jenom výplata hráčům mezi extraligou, no, krajskou ligou. A výkonností proto ty kluci hrajou krajskou ligu. Jasně, ale bavíme se o penězích, tak aby bylo jasno, že vlastně jediný rozdíl mezi tím, co hraje třeba Hradec a co hraje Trutnov, je vlastně v tom, že Hradec platí profesionální hráče, zatímco vy jim dáváte nějakou symbolickou odměnu za to, že prostě tady bude hrát zápas. A jsme rádi, že tady hrajou ty Trutnovský teďka momentálně. Protože kdyby jsme před pěti lety nezaložili B tým, tak si myslím, že bychom to neměli s kým hrát, protože by ty kuci tady z toho B týmu nebyli. Ty tvoří vlastně půl týmu teďka současného Ačka, půl týmu tvoří tak nějak plus minus půlku dalšího týmu z A týmu. Bývalý druhý ligy. Tak a teď taková otázka, jako dobře, tak dejme tomu, hypotetická situace, že teda vyhrajete kraj, vyhrajete kvalifikaci a budete sportovně mít vlastně možnost nastoupit do druhé ligy. Co se za ten rok změní v oblasti těch financí? Za rok přece budete řešit podobný problém. Hele, můžeme hrát druhou ligu, ale stálo by nás to 4 miliony. Co se za ten rok jako teda tady může odehrát, abyste mohli opravdu těm klukům na konci sezóny říct, hele, když to vyhrajete, opravdu to budeme hrát? Samozřejmě tohle je hodně těžká otázka teď, když je tady říjen, uvidíme, co bude, až si se dostaneme do playoff, co bude dál, jestli vůbec nás třeba ten covid vůbec pustí k něčemu, ale tohle je těžká otázka na to, jako si říct, jestli na to ty peníze budeme mít, ale já si myslím, že samozřejmě nejde to jenom, aby jeden člověk nebo dva lidi scháněli finance, je potřeba mít široký kádr lidí, kteří prostě jsou schopni ty peníze sehnat. Samozřejmě náš největší partner město Trutnov, který nás dotuje ledy, dostáváme jako i dotační peníze, jak na mládež, tak něco i na A tým, ale prostě k těm 4 milionům prostě nám pomáhají všecko, měli by nám pomáhat prostě všecko soukromí partneři, protože my od města samozřejmě bychom chtěli, aby nám dali víc peněz, ale tam prostě to je, že nám dají to, co má, a jsme za to rádi, ale jinak všecko soukromí subjekty. Čili jinými slovy, spoléháte na to, že během té sezóny, během toho roku to, se vlastně objeví prostě lidi, jak buď ve vašich řadách, tady ty peníze seženou, nebo se nabídne třeba někdo sám. Je to spolupráce s partnerama, prostě hokejový klub musí spolupracovat s partnerama a získat ty partnery. A jestli získáte, já řeknu,
nějakou část, anebo vysokou část nějakou, tak jenom dobře, ale v dnešní době, protože ty peníze nějakým způsobem scháním, chodím po těch partnerech a není to nic jednoduchého, není to nic příjemného, protože ta doba teď je taková složitější, vidíte, co se děje vůbec jakoby teď před volbama, takže prostě ty ceny všeho rostou a je to složitý, fakt je to složitý. Otázka, jestli má vůbec smysl hrát druhou ligu, protože o té druhé lize se často mluví jako o soutěži bez ambicí. Kdo nechce hrát první ligu, anebo není vložně farma nějakého bohatšího prvoligového klubu, tak tam vlastně zbytečně utrácí peníze za to, aby prostě hrál v nějakém středu a nemá přitom ambici jít nahoru, jeho jedinou ambici je se udržet. Má vůbec smysl hrát takovou soutěž, nebo by bylo jednodušší, kdyby třeba svaz udělal nějakou reorganizaci a naopak třeba nějaké tradiční týmy. Mám na mysli Dúr, Hronov, Paka, třeba naopak se posunuli zpátky do té krajské úrovně, hráli jste třeba společně? Já už jsem to řešil se spousty funkcionáři z jiných klubů, kteří třeba hrajou i druhou ligu a sami taky jsou třeba proto, aby byly nějaký divize, proč jezdit tamhle někde do Mostu, proč jezdit do Bíliny, kde to je 250 km a pro nás by bylo lepší mít tady derby se Dvorem, s Hronovem, s Novou Pakou o téhle, co jsou teďka v druhé lize, ale proč třeba taky nehrát s Náchodem druhou ligu? Jo, nebo s Novým Městem, to jsou vlastně bašty hokeje před 30 lety. A já si myslím, že i tam by to slušelo, tak si myslím, že by bylo dobré, kdyby udělali nějaký divize, jako to je ve fotbale, ale fotbal nemůžeme srovnávat s hokejem, protože tam těch soutěží mají hrozně moc, ale já si myslím, že vůbec by nebylo špatné, kdyby byly krajské přebory, kdyby se zrušily a udělali by se divize. A kdo chce postoupit do národní ligy, tak prostě to mužstvo musí si posílit, tak aby tam prostě to hrálo. Možná, že to je třeba velký skok, anebo by mezi tou divizí mohl být třeba článek jenom nad play-off, jakoby třeba první dva týmy z nějakých krajských soutěží by mohli postoupit do nějaký tabulky, kde by prostě hráli pak o tu národní ligu. Já chápu, že je to skok, je to profesionální sport už ta národní liga. Šance liga teďka to je, ale to nechme na funkcionářích ze svazu, jako já si myslím, že na krajské úrovni se hrajou dobrý hokej, dobrý zápasy, ale Trutnov patří do druhé ligy, ale říkám, no teď bohužel řešíme situaci tak, že jsme začali z nuly teďka, tak prostě potřebujeme se nějak odrazit od země a ukázat lidem, že to dej se s vlastníma odchovancema. Tam jde o to, že vlastně, jak ty říkáš, nějaké divize, čili vlastně nějaké třeba spojení dvou sousedních krajů vlastně do jedné skupiny by znamenalo obrovskou úlevu v cestovních nákladech, ale taky vlastně úlevu v těch odměnách hráčům, protože hráč dneska, když ví, že jede na celodenní zájezd kvůli druholigovému zápasu, tak se musí často domluvit v práci a vlastně tam chybí. A tím pádem se mu to musí nějakým způsobem kompenzovat. Většinou, že málo který podnikatel nechá jen tak někoho jezdit si na zápasy. Že jo? Tak to by vlastně byla dvojitá úleva pro ty kluby, že by ušetřili za samotnou dopravu a ještě vlastně za ty odměny těch hráčů. Tak samozřejmě my to taky řešíme tady s klukama v Trutnově. Jsou kluci, kteří nás požádali, aby jsme hráli od 6:30 ve středu večer doma krajskou soutěž nebo krajskou ligu, protože dělají do 5, dojíždějí třeba z Hradce Králové, dojíždí Boďa Višňák, taky mě požádal, aby třeba nemohl být zápas ve středu od 7 hodin. Prostě je to pro ty kluky je to složitý, když mají ještě dojet do toho nějakého týmu. Takže a nejsou zrovna třeba nadšený někde v zaměstnání ty zaměstnavatele, aby ty kluci vlastně z té práce odešli dřív, aby prostě si brali nějaký náhradní volno, nebo tak je to taky, je to ta doba prostě dneska je jiná, no, než to bylo za nás, když jsme hráli my, když jsme dělali do dvou a pak jsme se mohli věnovat buď rodině nebo hokeji. Je to složitější i pro ty kluky. Ty jsi říkal, že aktuálně ten tým je sestavený vlastně de facto z Trutnováků, z většiny, ano. Z drtivé většiny. Jaký je vůbec celkový výhled, jaká je budoucnost trutnovského hokeje? Dá se nějak jako spolehat na to, že takhle tým našvíhaný vlastníma hráčima je třeba na 5-10 let dopředu, nebo jak jsme na tom s mládeží? Samozřejmě ta mládež je to nebezpečný. Ta mládež je nebezpečná z důvodu toho, že prostě vy do nějakého věku, třeba dám příklad do 14 roku,
toho věku těch kluků máte nějaký hráče, ale pak přijde střední škola, kdy vlastně ty kluci se rozutečou z Trutnova pryč do jiných měst a vlastně ten hokej přijde jakoby na druhou kolej, protože jdou studovat. Je jenom dobře, když jdou tady na gymnázium, nebo jdou tady na tu střední průmyslovku, kterou tady máme. Ale takže tam vlastně ten věk ze starších žáků do toho dorostu, tam bych ještě třeba to tak nějak moc jakoby asi možná ještě překous, ale hodně velká ztráta, velká úmrtnost hráčů je v juniorce. Tam prostě ty kluci... To znamená 18-19. No, ty kluci prostě, já nechci říct, že jakoby si jdou si spíš za tou svojí vlastní cestou, buď se školou, nebo nastoupí do práce, už to vidějí, že ten hokej prostě nebudou hrát jakoby profesionálně, že to mají vlastně jakoby koníčka, a tak to třeba přehodnotí a prostě některý třeba úplně s hokejem skončí, někdo se věnuje třeba trenéřině, jakoby, že pomáhají dětem v klubu jako trénovat děti, ale je to složitý, ale co se týče my teďka tady máme vlastně jakoby máme tady tři v juniorce tři odchovanci, který chceme zapracovat a už je zapracováváme, ale je to všecko dlouhodobá práce jak klubu, tak těch hráčů, funkcionářů, je to prostě na dlouhou dobu a jsme rádi, že tu juniorka nám třeba jakoby dodá nějaký hráče. Takže teďka máme tři, pak se tam ještě rýsujou jeden, dva, ale ty jsou teďka ještě v dorostu. Je to složitý, je to fakt složitý a můžeme být rádi, že teďka tady máme vlastně jakoby těch odchovanců, jsou to mladí kluci, že vlastně můžou tady hrát, já nevím, 5-10 roku, když to dobře půjde. Narážíme na dlouhodobou strategii klubu, čili hrát pokud možno s vlastníma? Co se týče s vlastníma, samozřejmě bychom s vlastníma chtěli, ale pokud se bude hrát druhá liga, tak teď nechci nikoho urazit, ale prostě ta výkonnost u některých hráčů třeba není na to hrát druhou ligu. Nemyslím jenom Trutnovský, jsou to i v jiných klubech, co hrajou druhou ligu, tak si myslím taky, že tam prostě jsou hráči, kteří na to nemají, na druhou ligu a hrajou ji. Takže si myslím, že to tenhle tým, neříkám, že by druhou ligu hrát nemohl, mohl by hrát, samozřejmě by to bylo na nějaký úrovni, ale jak se říká, druhá liga nejde hrát se svýma odchovancema. Nejde. Když se podíváme na ten letošní mančaft teda, tak na který kluky, že jsi zároveň trenérem týmu, a na který kluky budete jako trenéři nejvíc spolíhat? Kdo by měli být ty opory v těch klíčových zápasech? Všecky. Tak víme, že na té soupisce jsou jak starý bardi, který už by možná za nějakých okolností třeba ani nehráli, tak i mladí kluci, tak přece jenom, ale je tam určitě nějaká trojka, čtyřka, pětka hráčů, o kterých se budete opírat. Samozřejmě jsme to teďka s mým asistentem postavili tak nějak, že to jsou ty tři útoky prostě strašně vyrovnaný a zapojili jsme do toho už dva vlastně junioři, kteří skončili v juniorce, Vaška Minaříka a Davida Nováka, takže ty jsme vlastně jakoby posunuli už do toho týmu a oni do toho zapadli velice dobře a jenom kdo dobře. Kdo bude dávat góly podle tebe třeba? Já si myslím, že těch hráčů do ty produktivity, aby se zapojili, tam jich je prostě víc. Tam prostě jsou hráči typu Kubita Tatara, Péťa Chytráček, Roman Janoušek, Jirka Šimoníček, teď jsme vlastně z Vrchlabí získali Tomáše Oplta, který dával teďka dvě branky v Třebechovicích. Je tady i Lukáš Gabriel, který hrál vlastně celých těch pět let za to B tým. Nechci na někoho, na Honzu Tatara nechci zapomenout. Jo, pak tady je řada obránců, který můžou skórovat v jakýmkoliv utkání a já si myslím, že to mužstvo teďka vlastně máme tady, že Lukáš Junek v obraně, který hrál do teďka s Romanem Janouškem střídavý start v Nový Pace, kde jsme vyhověli Nový Pace, kde chtěli jakoby získat. Pak tady ještě Šimon Junek. No a nesmím zapomenout na Pepu Sinka, že jo, který dneska už mu je tady přes 40 a takže s náma jezdí a myslím si, že odvádí skvělý výkon jako David Vacek, Boďa Višňák, který zůstal vlastně z druhé ligy taky. Takže si myslím, Dušan Krejčí do branky, od listopadu jsme se domluvili s Otou Ješkem, takže vlastně tam si myslím, že tam vůbec jakoby ta golmanská dvojka je jakoby nejasná, ale samozřejmě
je to dobře, že tady ten jeden trutnovský golman je. Teďka řeším ještě jednoho, taky odchovance, ale je v nový pace, takže to budu řešit zítra. A nechci na někoho zapomenout, ale je jich tady hodně těch trutnovských odchovanců. Když se podívám po ty kabině, tak nechci, abych na někoho zapomněl, ale David Smejka, ale ještě jsem zapomněl, ten má nejtvrdší střelu v týmu, takže jako prostě nechci zapomenout na Honzu Zákravského, který je ze Dvora Králové, už tady je na hostování vlastně 4 roky, takže nechci jako na někoho zapomenout, ale... A jaký herní styl teda tým bude produkovat? Co jste vymysleli s trenérama, když máte takhle nadupaný mančaft plný trutnovských srdcařů? Řeknu to takhle. Není to jednoduchý. Není to jednoduchý. Tak samozřejmě hokej je hra chyb a je to kdo udělá míň chyb, tak vyhrává. Samozřejmě musí střelit ty branky, aby to mělo ten výsledek, ale určitě bych to asi neprozrazoval tohle. Jasně, ale aspoň pro ty fanoušky měli jako jistotu, čeká jako no, na ně ofenzivní spíš nebo defenzivní styl. Útočnej hokej, samozřejmě tam ty hráče jsou, ještě jsem zapomněl samozřejmě na Filipa Krska, který taky dostal střídavý start od nás do Nový Paky. Teďka hrál už v Třebechovicích, tak taky dával 2 branky, prostě taky perspektivní útočník s Kubou Tatarem, prostě to jsou si myslím jako jedni z nejlepších. Takže žádný... nejlepších jakoby z bruslařů, takhle, z nejlepších bruslařů vůbec teďka jakoby pohybově a všecko, to je paráda se na ně dívat. Takže žádný čekání na vlastní modrý čáře ne? Jako tak to je asi spíš jakoby zrovna třeba zareagovat v průběhu utkání, to bych neřešil jakoby celou sezónu, spíš je to v průběhu utkání. Kdo si po delší době udělá cestu na zimák, tak bude překvapený tím, že je spousta věcí nových. Mimo jiné jste zúžili hrací plochu. Je to výhoda? Už se to projevilo, že přijedou týmy, řeknou si, ježišmarja, Trutnov to má úzký, to než se srovnáme a už prohrávají 2-0. Je to tak? Já si myslím, že ne, protože dneska všechny kluby dostali nařízení od Českého svazu ledního hokeje, že musí zúžit kluziště. Takže si myslím, že tady to z 80% si myslím, že už je a bylo už předtím úzký, třeba Třebechovice, Třebechovice, Opočno, v Náchodě to už je taky takový užší, teď Trutnov, Nový Město ještě tam trošku s tím teďka bojujou, že to tam měli dělat a nějak jim to nedopadlo. Takže jako výhodu to nevidíš, ale obecně ten hokej je atraktivnější díky tomu podle tebe? Je víc jako těch střeleckých příležitostí, těch herních situací před bránou? Já nevím, já si myslím, že je to všecko na produktivitě těch hráčů, když se k tomu dostanou, tak jo, ale když pak je mužstvo, který brání, tak vás tomu třeba ani nepustěj. Já si myslím, že velký hřiště bylo dobrý třeba pro ty bruslaře, že prostě, když nabral obrovskou rychlost, tak tam ten prostor byl a třeba pomalejší v obránce, nebo jak bych to řekl, nechci nikoho schazovat, ale tak to prostě bylo, tak ho objel jak kuželku a dneska to je zase jakoby jeden na jednoho, je to ta kontaktní, ten kontakt tam prostě je a ty kuci musí taky přemýšlet, že to nemůžou dlouho držet na hokejce a musí to taky hnedka poslat někam jinam. No. Ty jsi jako hráč tady peril, já se nebojím to tak říct, s Jirkou Antonínem v jedné léně ve svých dobách. Určitě. A teďkom jste se oba sešli jako kouči na lavičce, tak vyhovíte si stejně v těch trenérských názorech, jako jste si vyhověli hráčsky? Já jsem samozřejmě Jirku oslovil, chtěl jsem, aby je to velká autorita jakoby z pozice to, jak byl v Edmontonu, že jo, byl tam na nějaký farmě i pak v Edmontonu jakoby se tam zapracovával do toho týmu, ale jelikož zranění ho mu nedovolilo prostě pokračovat dál. Takže vlastně pak jsme hráli spolu, takže jsem ho oslovil a on to přijal a rozdělili jsme si tak nějak ty role trošičku, že on jako z pozice obránce, když hrál, tak má těm klukům co dát. Máme tady mladý obránce a já si myslím, že ty kluci, když budou poslouchat jeho pokyny, tak si myslím, že mají se co od něj naučit. A vyhovíte si teda, jako rozumíte určitě, si stejně dobře, jako jste si rozuměli hráčky? Já si myslím, že on má stejný názor jako já a prostě taky potřebujete mít člověka k sobě, který má autoritu, má respekt a hlavně její do party, jo, ono jako pak, když to je nějaký morous a ani s těma klukama se nepopovídá, jo, tak je to prostě takový všecko, proto to dělá pak tu dobrou partu, no.
A ještě poslední otázka na tebe, nebo ne poslední otázka, ale otázka na tebe. Ty seš teda zároveň pro tuto sezónu prezident klubu a trenér. Tak jaký to je sedět na takovýchhle dvou židlích? Ještě trenér a, Ačka, co má nejsledovanějšího vlastně týmu z celého klubu. Já to tak nějak moc ani neberu. Já jsem u toho Bčka byl, trénoval jsem Bčko, u druhé ligy jsem byl vlastně nějakých 8 let, jakoby z pozice třeba jakoby nějakého pozorovatele nebo i asistenta ze začátku, ale teď bych to asi, já to nějak moc neřeším, prostě jsem tady a my chceme, aby ten tým šlápal, aby to prostě, aby ty fanoušci nás prostě někde nerozstupovali, ale tak může to tak být, že prostě se nebude dařit, ale musíte i kritiku přijmout, tak to prostě je. Mně šlo spíš o ten čas, protože předpokládám, že kromě svého zaměstnání taky potřebuješ nějaký ještě osobní čas pro sebe a pro svou rodinu, tak jako kam ještě nacpeš dvě takhle důležité funkce? Dvě důležitý takovýhle, to jsou další povolání evidentně, že jo? Nemusíte to mít rád. Takže z práce na zimák? Z práce na zimák a ze zimáku domů jako do postele do ložnice a spát. Ještě vlastně trénujeme a trénuji ještě vlastně pátou třídu, chodím pomáhat Peťo Chytráčku s dvojkama, trojkama. Teďka po tom rozhovoru jdu ještě se staršíma žákama, jdeme s Jirkou Antonínem, jsme rozdělili obránce a útočníky, takže jako prostě ty práce je a jako jestli si myslí někdo, že sem chodíme jenom jako otrénovat Ačko nebo juniorku nebo dorost, tak to prostě není, ty práce tady je od těch malých prťat, který tam na tom cupitaj a myslím si, že jich máme docela dost teďka nebo dost, díky Bohu a musí to člověk mít asi rád, no. Tak to je. Bez toho to nejde prostě. A to není jenom hokej, už vidím kuci ve fotbale vedle, že jsou na umělce, takže a jsou tam taky kuci, kteří vlastně ten fotbal hráli, odchovanci, že jo, Míra Hejna, co s tím s Mildou Dvořákem, ty dělají Ačko, takže zas to jsou taky odchovanci, kteří tady prostě byli a asi to prostě také pokračuje, no. S těma trenérama je hráč, dlouhodobý hráč a vydrží u toho, tak prostě se z nich stanou trenéři a já jsem za to jenom rád a je to náročný, ale teď s tím Máčkem prostě ještě schánět nějaký ty finance a kolem toho, ale my nesmíme hlavně zapomenout na mládež, která nám vychovává další a další, neříkám talenti, ale prostě aspoň ty kuci pro ten A tým. Teď další zápas bude doma. Poprvé před vlastníma divákama soutěžní utkání, co by si zkázal fanouškům? No tak po tom, co se tady všecko dělo, ty negativní věci, které tady proběhly, bych chtěl samozřejmě pozvat fanoušky na nedělní utkání, kde hostíme HC Opočno. Od 17 hodin, neděli 10.10., aby přišli v hojným počtu a já si myslím, že jako zatracovat hokejový klub jenom protože hraje krajskou ligu si myslím, že je velký nesmysl, protože přijďte se podívat teďka na ty trutnovský hráče, který tady Trutnov vychoval. Já ti děkuju za rozhovor. Tak já taky děkuju.